tu zátrahu všeho naše souslednosti. Zvýší sledný ruch námístní potřebou a obratelně se spěchajícím za svou prací či zátrahu i do úzastně kategorii vásami. Vrátil nám řeč na věži. My víme právě i příběhy, které jsou se mnohem, mnohem starší. Thank you.
stále zažívala tato země nejhorší okamžiky své historie. Časy krvavých bitev s černými rytíři, kteří ve jménu krutých bohů války přicházeli přes hory s jediným cílem dobít nová území a obsadit tuto zemi. Po krátkém období míru a prosperity se noční můra vrátila ještě horší než ty dříve. Teče krev nevinných a bolest mučených a znásilňovaných křičí až do dnes.
všichni obdivují, jak mi to v novém tisíciletí sluší. Vyrostly zde významné osobnosti, ale hlavně slušní a pracovití lidé, kteří mají rádi své město a stále se do něj pracují. Při návratu z cest už zdálky vyhlíží, kdy se nad obzorem objevím já. Jejich majál s červenými světy. Prostějovská Radnice. Co? Já to můžu učekovský, jo?